Hodně mluvení o tomu. Co točíte? Jo? Chci já si to vyzkouším. Já jdu do kroky, víš co? Co? To je piče, jsem se jedno do hlavy. Ukaž na to. Ty chodíš. Ukaž na to. Do píče. Ukaž to, Dylan. To ještě točím. Tak netoč to. Jo. Ty jsi debil, vypni to. To není ono potom, víš co? To máš stopnout takhle na zemi, chápeš? Na vodu. Aha, to jasné. Ty si tajmaný, Adam. Ano, Adam se zapadal. Pojďte, teď se s někým pobiju. Adam. Ukažte to ještě. Adam, běž do toho. Adam, pojď prvně ti budu být, já pak ti myslím, že Máme to na YouTube, víš co, budeš si to známý. Steven Zelený, ukaž to.